Dobrý den, tentokrát to máme netradičně odděleně od týdne živě, je to taková výjimka, nebude se to opakovat, ale já to využiju, budu se tvářit, že je to můj pořad a jako hosta tady mám Kubu Šíška. Ahoj. A mám ho tady kvůli tomu, že komputer, o kterém se budeme bavit, je tentokrát hodně tabletový, hodně androidí ještě ke všemu potom navíc, takže já ho budu zpovídat a on vám bude říkat něco moudrého. No ale než se dostaneme ke komputeru, tak jsem si tady přinesl něco do hardwareového koutku. To je displej z bankomatu. Zas to vypadá jako tablet, ale je to notebook. Zdělatý rany. Tak je to ale displej z bankomatu. Není to, no tak jako myslím, že kdyby v bankomatu byl takovýhle displej, tak by to bylo úplně perfektní, protože tohle je odolný notebook, navíc podle vojenských specifikací. Proč je tlustý? No, zaprvé je nerozbitný, nepotopitelný, neprůstřelný a podobně. No to je ale proč je tlustý? Aby všechno tohle vydržel. Dostanu se k tomu, no. Takže v téhle poloze je to tablet, vidíte, držím v ruce stylus. Není to náhoda, všechny ty průmyslové a vojenské věci nebývají kapacitní. Už z toho důvodu, že za prvé se tam dá pořešit spousta typů folií, které se dají vyměnit, a za druhé všichni tady ti drsoni používají rukavice. Ano, a do třetice, když jste viděli nějaký hollywoodský film, tak víte, že tam to uživatelský rozhraní většinou na ty... No, druhá věc je, že oni potřebují docela přesně něco používat. Přesně, stylus. Jo, tam máš tlačítko odpal bombu. Jo, odpal bombu. No jak vidíte, tak ten displej jako... No dobře, ale to jsme tady měli, že to je vlastně v podstatě to samé, co jsme tady už měli. Tenhle je mnohem odolnější. Odolnější. Takže zaprvé už ten displej, já bych u něho ještě zůstal. No povedej, povedej. Protože na něm kromě toho, že je dotykový, což není nic tak speciálního zajímavé, tak i to, že je transreflexní. To znamená, což v praxi znamená, že když jsi tady vevnitř, tak si nastavíš prostě jas, koukáš na to, vidíš všechno bez problému, vyběhneš ven a co na normálním displeji vidíš? Nic. No, tak tady na tom displeji vidíš pořád to samé, protože on má vzadu odrazivou vrstvu, takže čím víc na něj něco svítí, a jo, rozumím, tím víc je to vidět, takže se dá i stáhnout ten jas, ušetříš baterky. Samozřejmě na tom nemůžeš dělat třeba fotky, že? Protože vyběhneš ven teďka jako barevná teplota slunce, že by se nakalibrovala na ten displej a podobně. Ale na to odpalování té rakety to funguje. Jo, a to je nějaká umělá hmota, to co? Ne, tak všechno jsou to samozřejmě slitiny hořčíku a hliníku, tady všechny ty kusy a tady na boku jsou takové různé plastogumové části, aby právě se mohlo jako mlátit. Jo, a nic se tomu nestane. Ale mé hlavě. No dobře, a tak... No tak teď z toho konečně udělám notebook, tady si všimněte strašlivá spona, která to drží. Jinak ten displej se dá ovládat mimochodem i prstem, akorát do něho musíš hrozně mlátit. Jasně. Tak udělám z něj notebook. Kdybych viděl, na kterou stranu, no je to tady zacvakle. To jsem si zase naběhl. Tak, na druhou stranu. Tak, teď z něho mám notebook. Zase je to strašně odolné. Tady je třeba zajímavost, že ten touchpad, ten je kombinovaný. Ten funguje jak na prst, to znamená je kapacitní, tak tam na ten stylus, na takže ten je stylus. Zároveň i jako právě odporový, abys mohl prostě tady klikat a když potřebuješ, tak tady. Nevím, proč bys to dělal, ale je to takový výkonný takový notebook. No a to je ta nejzajímavější věc. Vždycky tady ty military notebooky maličké byly postavené na nějakých úsporných platformách, protože to samozřejmě nemůže různě větrat, nesmí jako do toho jít vzduch, voda a podobně. No a tenhle ne, ten má normální Core i5, 4 GB paměti, takže na tom valí všechno jako v praku. Takže voják v poli si může zahrát i nějakou gamesu, když na to přijde. No tak pokud to ta Core i5 zvládne, tak ano. Ale jak on tam prostě sedí, rozumíš, je připojený. Navíc je to VPro verze té Core i5, takže nějaký admin na dálku mu to ještě nastavuje jako a tak dále. A dokonce třeba jako, že jo, tak poušť, to jsme si představili, že tam jak tam není větrák, tak se tam nemá jak dostat binec. Ale ukážu ti ještě něco, tady jsou všude takové úžasné západky. Tak, tady tohle vypadá jako normální obal na disk. No, vypadá. A když se podíváš dovnitř, tak vidíš, že kolem toho disku je taková folie s čímsi. No, s nějakým teplovodičem. Ano, není to teplovodič, je to přímo teplovytvářeč, je tam prostě topná folie, protože když takový notebook vezmete někam na Sibiř, rozumíš, přepadneme Rusko třeba, tak ten disk by se ani nenastartoval při nějakých minus nevím kolik, 50, no ale jakož je vyhřívaný, tak to vždycky vede k otázce, jako takový notebook má si výdrž, protože to je tolik různých spotřebičů. Tak to záleží na tom, v jakém režimu to používáš, jako tady se to vytápění ani nepustí, takže to jsme opravdu neotestovali, co to udělá, když... když budu útočit na Saudskou Arábii, tak dobře, vydrží notebook dlouho, ale pak, když budu útočit na Sibiř, tak do 4 hodin musím tedy vše odpálit jinak. No, tak to asi jo, ale tak ono se, ještě ten notebook, teď už to ani neumím zacvaknout, protože to jsou fakt tak strašně rafinované zacvakávadla, aby člověk nemusel použít nářadí, ale když to neumí, jako třeba já teďka, tak je to úplně na nic. Tak,
a je to tam. Mm-hmm. Tady z toho trčí třeba 3G modul. A jo, to já jsem si říkal, tak ono je celé to tělo kovové, jako, mm-hmm. ale úplně kompletně, takže anténa prostě musí být venku. Mm-hmm. No, tady jsou ještě takové různé dírky rozmístěné, tady jsou nějaké a tady vzadu jsou takové západky. A to je standardní, nebo kompatibilní s nějakým standardním systémem, který se montuje třeba do těch hamrů a tak, takže tam se to přijde, tam se to nacvakne, ničím se to zavře. Jedu. Jako to má nějakou konektivitu, protože předpokládám, že ten voják k tomu chce napojit nějaký satelit, satelitní internet, že jo, protože na Sibiři asi to 3G mu bude k ničemu. Tak to už potom záleží na tom, co chceš, tady zase spousta konektorů, no, tak to tam máš je i popsané. A jo, on je to popsaný, tak tady vidím nějaký... Normální sítě, normální USBčko, dokonce FireWire tady je pod krytkou. Jasně. No a třeba tady tohle vypadá hrozně důležitě. Zase to nemůžu otevřít a je to pro rozšiřující karty a je tam taky čtečka karet. Mm-hmm. Ale je to zase skryté pod takovým úžasným mechanismem, je tady třeba vypínač Wi-Fi. Takový to, co kdysi naši poslanci hrozně chtěli u notebooku, aby nikdo neodposlouchával, tak tady je to tak bezpečně schované, že to by mohli... Taková sranda stojí. Taková sranda, tady v té konfiguraci, které to tady máme, stojí asi 90 tisíc. Na druhou stranu, jak říkám, má to spoustu těch armádních testů a podobně, takže... Když prostě budeš utíkat někam do nějakého Afghánistánu... Tak moc jako... neuteču, protože to těžká... No to právě není, si to vem. My jsme to tady zvážili, já to tady mám někde napsané. To váží 2,3 kg ten notebook. Jo. Přestože je takhle celokovový a masivní. Když tě tam pošlem na reportáž, tak jsem to chtěl. No tak jo, na reportáž jo, ale jinak ten voják máš nějakou svačinu a takovéhle věci, že jo. Tak voják má na sobě dalších 50 kg něčeho. Plná půl, ještě ztratí. Další jako. Každopádně teda, pokud chcete odpalovat nějaké ty bomby nebo navádět... Jo, na docking station konektor, tak... Tak si pořiďte asi toto. Janej, to je opět Panasonic, takže mě napadá jako otázka, dělá takovýhle odolný notebook ještě někdo jiný? Tak nevím, jak je dělá teďka, myslím, že jsem tady měl notebooky značky Getac a podobně, takže tady ty armádní a průmyslové notebooky občas někdo dělá, ale musím říct, že tohle je opravdu výjimka v tom, že tam není schovaný žádný super úsporný procesor a nic podobného, ale je tam docela výkonná mašinka s Core i5-kou, možná až zbytečně, myslím si, že by tam stačila klidně i3-ka, no ale když potřebuješ ty rakety odpalit rychle, přesně. Jo, tak máš třeba i na monitor připojit. Mm-hmm. No, tak pěkná hračka. No. Takže jako, ano, ta cena je hrozně vysoká, nicméně není tak vysoká, jak bývalo zvykem. A říkám, tohle je jak kdyby ta nejodolnější třída průmyslových notebooků. My se tady ještě stále bavíme o tom, že to je pro armádu, ale předpokládám, že jinak byste to tady neukazoval, asi se to bude hodit i... Tak ona to, armáda, když si to koupí, že jo, tak samozřejmě každá firma je děsně ráda, když získá nějakou armádní zakázku, protože kdo ví, co se tam všechno děje. Takže to nechám úplně stranou, ale tak představ si, já nevím, automechanika. Jo. Prostě si to hodí na ten motor, tam jasně, to no, právě, mě nacvakne takhle, jasně, strčí jasně. Do toho něco, pracuje, teď je to celý zaprasený večer, tak to prostě vezme nějakou solvinou, jako, nebo pošplíchá to nějakým rozpouštěčem, kde čeho všeho osprchuje, to už jsme zkoušeli, jsme to osprchovali, tak je to krásné, jenom displej trošku se nám popatlal teďka, ale jak vidíte, notebook je čistěnký, jako nový. No a může s tím dělat, co potřebuje, no, nebo když jsi ten ředitel nějaké děsně velké fabriky a půjdeš mezi ty dělníky, víš, a budeš se tvářit, že tam něco děláš, tak si to taky můžeš vzít. Když spadne na betonice, nestane. Když jsem velký ředitel, tak mám kupu asistentů, kteří mě to nosí. No ale budíš. No to ne, to bys vypadal, že nic neděláš a odbory by proti tobě protestovali. Musíš něco nosit v ruce. Tak jo. To právě jako zase tady povolíš tady to velké točítko, tlačítko, zacvakneš, tady to zacvakneš, aby se to nerozpadlo, tady si to chytneš tady za tu věc, víš? Mhm. A teď tam jdeš. Výpověď. Ty máš taky výpověď. Ne, to právě jako se budeš tvářit, že je to všechno v pořádku. Výpovědi potom si zapíšeš až dobře. Někde bokem. Tak jo, tak je to všechno. Takže to by bylo tady jako tentokrát doslova hardwareový koutek, bych řekl. Viděli jste, že to vydrželo i útok na Kubu Číška. A půjdem k normálním tabletům. Tady ten Transformer si necháme na jindy potom. Asi podrobná ano. Recenze bude v komputeru. Mám počínající otřes mozku, tak rychle, prosím. To vydržíš, ještě nebledneš. Jdeme dál. No a sice jsem tady začal tady v tričku živě, abyste viděli, že taky slavím 15 let živě, ale za mnou už je ten počítač, o kterém jsem mluvil na začátku. Podle obálky vidíte, že jsme vybrali programy pro tablety. Proč jsme to udělali, je to celkem jasné. U počítačů už to tady funguje mnoho let, takže všichni už tak tuší, které ty programy se hodí. U tabletu je zatím chaos, bych to tak viděl. Mí taky tablety, když... Vezmu vlastně, iPad tady je docela dlouho, ale pořád to tam není úplně vyřešené, že by někdo řekl, tohle je prostě program, který tam musí mít. Android to ani nebudu nějak hodnotit, protože tam ty programy pořádně teprve vznikají.
Takže my jsme na to vletěli, sedli jsme na to úplně vlastně všichni ve všech okolních redakcích, kdo mají něco společného s tablety, každý psal svoje tipy, vybírali jsme mezi nimi odborným hlasováním téměř, prostě Jirka Kudus, který to sepisoval, tak vždycky jako jsme mu řekli, co tam rozhodně musí napsat, on se pak podíval a řekl, to je hrozná blbost, tady Kuba říkal, že tohle je mnohem lepší a taky, že jo. No dobře, a to jste teda psali aplikace jako no, pro iPad, pro vybrali Android, jsme tady nebo... jenom iPad, to znamená jenom iOS a jenom Android. Přičemž u iOSu samozřejmě jsme brali jenom ty HD aplikace a u Androidu jsme primárně zkusili najít věci, které jsou vyladěné pro Honeycomb. Což se nevždy podařilo. Což se nevždy podařilo a potom v druhém kole, když už jsme vybírali nějaké ty univerzální, tak jsme vybrali ty, které na tom velkém rozlišení vypadají dobře nebo jsou dobře použitelné. Jsou i takové programy. U některých programů je prostě vidět, že je úplně zbytečné je nějak optimalizovat, protože jsou navrženy tak dobře, že by běželi pravděpodobně i na 30-palcovém monitoru úplně bez problémů. Například typ aplikace. Tak třeba některé mapové programy, tam vlastně tam to bylo nejzajímavější, protože třeba mapy od Seznamu, že to jsme zkoušeli, to není dobrý program pro tablety. Jak prostě narazí na větší rozlišení, tak se chová divně, nezobrazuje a podobně. Naopak jiné, které se můžete přečíst, fungují docela dobře. A to samé se týkalo třeba i programů pro nějakou práci s officeovými dokumenty. Některé fungují skvěle na malém displeji, ale na velkém prostě se to úplně rozpadne. A jiné fungují podobně, jak já nevím, třeba Excel nebo Word, protože se to roztáhne a ta plocha pro ten dokument je tím větší a tím líp se s tím dělá. Ano, tam je zpravidla problém třeba s ovládáním, no, jakože to ovládání není tak pěkné, na tom tabletu není v nějaké lišice, ale v tom menu, které se tak různě zcvrkne. Právě šlo o to, jak to kdo vyladil. Jasně. A opravdu je poznat, že kdo vymýšlel tak nějak jako univerzálně ty programy, tak bych řekl, že mu docela dobře fungují i na trojice. Takže vybírali, samozřejmě jsme teďka projeli všechny ty oblasti, nejsou tam jenom kancelářské programy, abych vás nevyděsil. Jediné, co jsme vlastně vynechali, jsou hry, protože o těch už jsme za prvé psali a za druhé jako určit, kterou hru prostě musíte mít, to asi nejde. No, to je... Tak musíte mít Angry Birds, že jo, ale... Vkus, jistě. Tak. No dobře, no a jenom si tak říkám, teď vyšel Android 4, tak jestli už není pozdě. Tak není, protože jako sice Android 4 teď vyšel, ale je na jednom telefonu, na žádném tabletu není. A hlavně ty aplikace není důvod, proč by neměly fungovat, že jo, ve čtverce. Takže to, co jsme vybrali, si myslím, že vůbec nebude problém ani z pohledu čtverky. Ano. To jsou samé programy, ne, že by teďka najednou vznikly, ale mají třeba už několika desítkátou verzi, jak se to dá říct. No prostě třeba mají 12. verzi. A je vidět, že jako tam probíhá vývoj, reaguje se třeba na připomínky uživatelů a podobně. Docela zajímavé bylo to srovnání, když si ten článek potom budete projíždět, tak někde třeba vyloženě vládne iPad, někde naopak musím říct, že má Android mnohem lepší programy, které může nabídnout. Není to rozhodně tak, že bychom řekli, tenhle tablet je určitě lepší ve všem, tenhle určitě lepší ve všem, nebo tahle platforma, teda abychom byli přesní, protože Androidu je hafo spousta. Takže můžete se tam podívat, můžete většinu programu i vyzkoušet, protože na rozdíl od desktopu, kde jako když by nějaký program měl shareware, tak bychom byli rádi, že aspoň možnost vyzkoušení, tak na těch tabletech většinou je buď free verze, nadspaná třeba reklamami a k ní placená, nebo jsou tam různé testovací a pak samozřejmě možnost koupit a vrátit. Během 15 minut. Během 15 dnů, ne? 15 minut, 15 případně minut. Androidu. Ono to dřív bylo delší, jenže všichni to využívali, že tu hru dohráli během té chvíle takhle. A rychle vrátili. No tak vidíte, 15 minut, nová informace. No tak 15 minut vám asi stačit nebude, ale když si vyberete z toho našeho seznamu, tak aspoň budete vědět, co máte testovat. No. A navíc ty ceny, že jo, to se, tam se neprodává za 1000 koruny, ale spíš za 10 koruny. Přesně tak. U těch velkých za 100 koruny. Už je to fakt velký program. Jdeme dál. Co tam máš dál, prosím tě? No. Mám tam notebook. Notebook? Já vím, že nebyl ten normální. Pořád máme notebook. Za námi je taky taková věc, která je speciální, a to je notebook, který je určený na 3D. Sony si prostě řekli, že udělají notebook, který bude speciálně na 3D, takže ho dostaneš, je na to připravený, je tam i programová podpora, dostaneš k němu i brýle. No ale takhle jako to vypadá pěkně, ale když jsme to testovali, to si v tom článku přečtete, jako úplně nadšení jsme nebyli, protože ono to samozřejmě funguje, 3D obraz je 3D obraz, tam potvory lezou z displeje. Ale bliká to. Tam, v tom 3D jenom, nebo i je, při normálním? No tak při normálním zobrazování to funguje normálně, tam jsou aktivní brýle, takže ten princip je takový, že opravdu pravé, levé oko. Sice by tam měla být dostatečná frekvence, ale každý, kdo to tady zkoušel, zjistil, že to opravdu bliká a třeba zhlédnout celý film ve 3D by se nám prostě nepovedlo. Já si jenom říkám dobře, ale k čemu je vlastně notebook s 3D displejem dnes? Tak obsah... prvé lidi koukají na 3D filmy, ono to má Blu-ray.
Takže tam prostě strčíš ten Blu-ray s tím 3D filmem, já co jsi možná pořídil. Já stojí filmy v 3D na Blu-ray. Předpokládám, že to asi nebude stát jako běžný Blu-ray disk. A myslím, že to stojí srovnatelně s běžným Blu-ray diskem, což je víc než DVDčko a podobně. Na to tady máme AV Manii, takže to se zeptej tam. Dobře. Testovali jsme třeba 3D hry, ty jsou taky docela bezva, když se podaří rozjet. Je to taky 3D. Ale jak říkám, je to takový rozpačitý dojem, protože myslím, že nejdýl jsme to vydrželi asi 15 minut a pak prostě už ta hlava z toho bolí. Což může být individuální, ale u tohohle notebooku bych zrovna jako neřekl, že je to úplně perfektní. Je bezva, že se do toho někdo pouští. Já myslím, že nakonec skončíme s tím, že budeme mít všichni 3D displeje. No, ale nestrašte, já nechci. Tak on ten 3D displej naštěstí může fungovat i jako 2D. Jo. Třeba když jsem se tam díval, tady takové testovací DVDčko z fotbalového šampionátu, tak se mi to hrozně líbilo. Ale jo, já to beru jako, že to je takový entertainment, prostě něco navíc, takový bonus, ale že bych pak měl s tím 3D žít až do smrti, to snad ani nechci. Já upřímně řečeno, když jdu dneska do kina, tak já jdu stále do kina raději na 2D než na 3D. Já taky, protože mě to nedělá úplně dobře, ale pořád je to lepší než ten notebook. Jasně. Ale tak jako do smrti určitě tady s tím pseudo 3D žít nebudeme. Já doufám, že budeme mít nějaké holografické displeje, kde bude 3D opravdu. To předpokládám jako takhle, když už 3D, tak takovéhle 3D, tak. Ale ne. Tady ale tak někdo se do toho musí pustit, že jo? Prostě někdo, ještě, někdo musí nabídnout tu věc pro ty early adopters, kteří to všechno zaplatí a vyzkouší. To jsem rád, že nejsem teda. Tak pokud mezi ně patříte, tak... Dobře, já jsem nechtěl nikoho odradit, každopádně jestli je to skvělý notebook. Pak když se rádi koukáte na 15-minutové filmy, jak říkáš. Když si přečtete tu recenzi, je to zajímavý notebook, ale rozhodně bych neřekl, že je to skvělý notebook. Já bych třeba chtěl jako daleko větší herní výkon, protože když už teda si můžu zahrát hry ve 3D, tak bych chtěl, aby jako opravdu jeli, což ten notebook taky nesplnil. Kolik stojí vlastně jaký notebook? Předpokládám, že ta přidaná hodnota marketingového oddělení to ocení. Ani se neptej. Hodně? Hodně. Samozřejmě, že hodně, protože to přidá... Kolik těch notebooků potřebuje, aby si mohl koupit tady ten jeden armádní? Tak to já ti teďka nepovím, že přesně neznám cenu té testované konfigurace, ale tak určitě méně než toto, zase jako ten armádní notebook, ten je extrém, protože tady se jako zase ani... Dobře. Tady se to ani nestaví na nějaké... Nebudu ti uvádět do rozpaku, přečtu si to v komputeru. Ono je to za námi, určitě jako čtenáři to i viděli, akorát, že my to nevidíme, protože nemáme oči vzadu na to, abychom tam měli ten obraz, takže... Tak. Já to teď v tomhle okamžiku prostě nevím. A jenom to zvýšení té... To je úplně jiný notebook. Aha. A jenom to zvýšení té ceny samozřejmě je vyšší, než jakože přidáte prostě vysíláč na ty brýle a ty samotné brýle. To pochopitelně si výrobci hodlají pořádně užít tady tu možnost. Jasně. Pojedeme dál k něčemu, co zase naopak hodně levné. Tak už je to za námi. Černá stránka. Já vždycky tady říkám, že když je něco černého, tak to většinou v komputeru je nějaký článek, který je hodně zajímavý. Tentokrát recenze nového Kindlu. To je přesně ten v podstatě nejlevnější Kindle, který získáte do Evropy. Levnější ještě po Americe, když ho máte z reklamu, což vám do Evropy teď nepošlou. Mm-hmm. Takže jsme ho získali. Jirka Kuruc ho koupil, protože to nemohl vydržet. A otestovali. A musím říct, že jako zase platí to, co už u minulého Kindlu, prostě pokud chcete opravdu levnou čtečku a zároveň čtečku, která je asi nejlepší, když odmyslím podporu formátu, na to musíte používat konverzi, tak je to Kindle. Ten nový má úplně stejný displej, to se nám podařilo i změřit, a je rychlejší a chybí mu klávesnice, takže si v tom článku můžete přečíst, jestli je to dobře nebo špatně. Dobře, a teď se poslední dobou objevují nějaké ty informace o nějakém tom novém nacenění tady tom servisu clo DPH. No, nikdo přesně neví, jak to je, protože přišli jsme na jednu věc. Když koupíte ze svého účtu u Amazonu druhý Kindle, tak vám něco připočítají. Mm-hmm. Teď se objevila zpráva, že Amazon už přestal za české lidi, nebo české už zákazníky platit clo a DPH, v podstatě jenom DPH. Jasně. Což ale se nedá úplně potvrdit, protože víme o případech, kdy si to lidi objednali vlastně teď, nebo minulý týden, a dostali to za tu cenu, co je na webu. Jiní to dostali s tím, že přišel ten kurýr a ještě tady máte papíry, které mě musíte podepsat a doplatit 400 korun. Hmm. Takže těžko říct, jak to funguje. Zatím to vypadá, že je to v takovém mírném stavu chaosu. Dobrá zpráva je, že i když se k tomu přidá těch 400 korun, které vyměří nějaký celní úřad nebo někdo, tak je to pořád strašně levný zařízení. Jo, a asi ještě důležitá informace, teď jste určitě zaslechli ve zprávách a tak dále, že pošta už jako varuje, jestli chcete něco objednávat tak rychle. Je důležité zmínit, že teda Kindly nejdou přes Českou poštu. Nejdou, posílají se kurýrem přímo z Ameriky až sem, takže i to proclení dělá kurýr a trvá to opravdu 2-3 dny. Nicméně, stejně jako když uvedli minule Kindle 3, tak u toho Amazonu občas tam svítí, když tam přijdete, že můžete jenom předobjednávat, že zrovna není dostatek, takže na to pozor.
Ale jinak už to samotné doručení... Není dostatek kurýrů, kteří by to... A není dostatek zařízení. Dostatek zařízení. Protože ten zájem je obrovský, protože opravdu za tu cenu, tak prostě, že jo, my to tady třeba ještě řešíme, kolik to stojí, ale řekl bych, že Američan s nějakým průměrným americkým příjmem prostě na to koukne a takhle to tam jako odklikne a má doma krabičku za 2-3 dny. Tak přemýšlí si stejně, jako když člověk jde kolem... trafiky, vidím ten komputer, tak se prostě koupí. Tak zase nebudeme dělat, že bychom se tady měli tak špatně, to jako nemáme o tolik menší příjmy, ale je to teda nějaký násobek, není to zase desetinásobek nebo stonásobek. Tak jo, no, a prostě, ty jsi to koupil už teda, máš nový okýnek? Já jsem pořád spokojený se svou trojkou. Ale někdo tady, někdo v redakci už ho má, myslím Jirka Kurodz. Jirka Kurodz už ho má, další o tom uvažují a podobně, takže proč ne? Já bych si ale nepořídil tohle zařízení, protože já třeba tu klávesnici používám hodně. Mm-hmm. Já si vpisuju dost poznámek do textu, takže já si klidně nechám trojku. Na druhou stranu už uvažuju, komu to dám pod stromeček. Mm-hmm. A technologicky kvalitou toho E-inku a tak dále, tam se nic nemění. E-ink se nezměnil vůbec, to říkám, to jsme ověřili a zrychlil se procesor. Mm-hmm. Jasně. To a jinak žádné významné změny. A přišlo to o zvuk. Jo. Což pokud chcete audioknihy, tak stejně si myslím, že E-inková čtečka nebylo nikdy to pravé, ale. To je možná je lepší. To důležitá informace. Ten malý iPodíček nebo cokoliv jiného, než takovou přesně placku tak. Nosit. No a tak můžeme pokročit ke tvému článku. Protože my jsme chtěli do toho technologického článku, který je v každém komputeru, zase něco o tabletech, když už jsme dělali takové tabletové číslo. Takže jsme si řekli, že chceme vědět, nebo ne o tabletech, o mobilních zařízeních, jak vypadá Android zevnitř, to znamená, z čeho se skládá. Koho jiného bychom požádali než Kubu. Ten radostně souhlasil, takže si tam můžete přečíst obrovský článek o tom, z čeho vlastně se skládá Android. Možná teď už se přestanete bát různých úprav toho systému nebo nějakého rootování a podobně, protože se dovíte, co to ve skutečnosti znamená. Ano, je to hodně zevrubný článek. Myslím si, že aby člověk popsal vše, co je třeba, tak je třeba rozsah, tak asi 50 000 znaků mám. Ne, tak Kuba nám samozřejmě chtěl vydat publikaci, jo? Tak my jsme mu dovolili jenom asi 3 stránky textu. Takže nečekejte, že byste se podle toho naučili programovat, zase to, ne. To ne, ale dozvíte ne. Se, co tam vlastně budete programovat, nebo co tam někdo programuje, jak ano. Je ten systém postavený a v podstatě z toho plyne i to, proč třeba Android potřebuje o trochu výkonnější procesor. Určitě no. Protože je tam ta virtualizační vrstva. Ano, a v podstatě chtěl jsi se jí věnovat, protože dneska, se, když se řekne Android, tak se hned řekne Linux, tak bylo tam třeba říct, že jako on tam ten Linux dole ale je. Ale kde je schovaný? Ale je hodně takový překrytý a schovaný. Takže tak. Tak. No. A teda, musím teda říct, že tam ještě není zmíněn Ice Cream Sandwich, ale v podstatě to nehraje tu roli, protože ty základy těch systémů jsou ty vrstvy stejné. Se nezměnily. Přesně tak. Je to ano, je to článek o vrstvách v Androidu. O vrstvách v Androidu. Máte tedy rádi vrstvy, jakékoliv vrstvy, tak si to přečtěte. No. No, tak a já už zase zpátky k hardwareu, už jsme na konci časopisu. Hrozně jsme se rozkecali, ale já jsem vzal tentokrát méně stránek, takže za mnou vidíte krabičky barevné. Ty barevné krabičky jsou externí disky, to testujeme čas od času, prostě co je zajímavého. Tentokrát jsme to vzali velmi striktně, vzali jsme 2,5 palcové pětistovky s USB 3.0. Mm-hmm. Protože USB 2.0 prostě už je pomalé, to se nebudeme tvářit, že ne. USB 3.0 naštěstí se objevuje na čím dál tím víc zařízeních. Takže my jsme si půjčili spoustu disků, zjistili jsme, jak se liší v rychlosti, protože USB 3.0 už konečně zase dokáže odhalit rozdíly těch osazených disků. Podívali jsme se třeba na mechanické provedení, některé jsou dokonce odolné, některé jsou prostě fakt levná plastová krabička. Mně se tady na těch krabičkách líbilo to, že tam je Dušan Kos, je tam měl vyskládaný na stole, ale jakož Dušan Kos je tedy se mnou v kanceláři, tak jsem říkal, jaký z těch disků asi bude nejlepší. A vybral jsem si ten, který byl nejhezčí a skutečně ten nejhezčí podle mě byl i ten vítěz. Čili bylo pěkné, bylo příjemné, že zatímco někteří ty krabičky museli dlouze testovat a měřit, tak já jsem prostě ukázal na tu nejhezčí a skutečně to byl vítěz toho. A on to taky byl jako pořádně drahý disk, takže Kuba jako se nemohl úplně splést. No, přidali jsme k tomu teda mimochodem ještě 3 disky, normální stolní 3,5 palcové, jenom čistě proto, abychom zjistili ještě o kolik je to rychlejší, tak pokud budete chtít zalohovat na USB disk, tak podíváte se na výsledky toho testu, jsou ty rychlosti změřené v tabulce přesně, tak trojka prostě jednoznačně vede, protože s dvojkou a nějakými 25 MB to opravdu už není ono. No, s disky bych skončil, s hardwarem bych skončil, Connect tentokrát zase uvnitř komputeru, takže komputer se tlustší, za mnou vidíte obálku, je tam napsáno reklama na internetu, je to zase reklama z pohledu toho, kdybyste tu reklamu chtěli využívat vy, jako nějaký zástupci firem nebo vaše vlastní firma. Je tam třeba něco i o bezpečnosti RFID a podobné věci, takže začtěte se, pokud patříte tady mezi ty IT profesionály, kteří to potřebují. Ostatní si můžou jít vybrat aplikaci na tablet,
My tady nějaký máme, tak si tam taky něco nainstalujeme. Bude komputer i pro iPad znovu, nebo už ne? Pro iPad už je. No a teď nový číslo. Komputer pro iPad teď vyšel už mezi tím, ten jsme stihli. Ještě to není verze pro iOS 5, nebo je to verze pro iOS 5, ale ještě nepoužíváme newsstand. Od další verze už by to, teda od dalšího vydání už by to tak mělo být. Ta aplikace je hotová, leží u Apple, až ji Apple schválí, tak se komputer objeví v newsstandu a znamená to podstatnou věc, že konečně bude fungovat předplatné. Mhm. Aha. To na Android se... pořád čekáme. Na Android. A jinak teda musím říct, že čtečku pro Android máme, průběžně ji testujeme a pořád jako nejsme úplně spokojení s tím, co Adobe předvádí. Ano. Kuba se byl podívat na Maxu, takže jako i tam viděl, jak vypadá další verze, o které ani nic nevíme a pořád to není úplně ono. Musím říct, že ta optimalizace jako je zatím taková spíš horší. Tak ten Android, oni jinak... s tím teď hodně začínají a předpokládám, že za ten rok už to zase bude někde jinde. No tak já doufám, že dřív než za rok by to mělo být, protože my už bychom to opravdu rádi vypustili. Ono to jakože funguje samozřejmě, ne, že by jako tam nic nezobrazovalo a tak dále. Ale má to třeba menší podporu formátu, což znamená, že bychom museli generovat o trošku větší ty soubory. To by tak nevadilo, ale je to pomalejší, což mě trápí hodně, protože to vypadá divně. Přesně, ten pocit musí být 100%. Takže bych řekl, že ještě Adobe by mohl zapracovat. No nic, my se teď budeme těšit spíš na to předplatné komputeru. Je hrozně složité, protože je to americký model předplatného, který je časový a ne jak třeba tady v Česku, že je to jako na počet výtisků. Takže jsme k tomu ještě sepsali hrozně dlouhý manuál, který uživatelé iPadu si můžou přečíst a zjistit, o co vlastně půjde. Je to děsně bezva, můžeš to hrát jako strategickou hru, to časové předplatné. Když ho budeš různě zapínat a vypínat, tak hrozně ušetříš. Super, kvůli tomu se ten iPad pořídím. No, takže tím bychom zatím skončili. Uvidíme se buď v papíru nebo na iPadu. A nebo tady uvidíme, za 14 dní. My se uvidíme za 14 dní, pokud zase nebudete něco slavit. Jsem vůbec nešlo vstoupit, tady všude byly nějaké balonky a tak, takže jsem se ani nesnažil. A už to utním. Se objevit v týdnu živě. Už to utním. Jsem říct. Ještě jednou jsem se chtěl tady pochlubit tím legendárně starým tričkem živě, protože vy už máte jenom ty černá moderní, a mám tady to archivní historické. Já už jsem nervózní, nám dochází páska, čili se rozloučíme. No, Kuba ve skutečnosti chce dojít dort, takže naschle. Ahoj.